Dobrý den, vítám vás u dalšího kompostovacího videa a dnes si budeme povídat o vermikompostování. Co to je takové vermikompostování? Kompostování pomocí žížal, malých tvorečků, který žijou v půdě nebo v kompostu a přeměňují náš biomateriál v cenné hnojivo vermikompost. Mnoho z nás, když slyší pojem žížala, říká fuj, slizka, smrdí. Ale ono je to právě naopak. Žížaly nám zajišťují, že biomateriál, který máme doma nebo ve vermikompostéru, nám nezapáchá. A jak to dělají? Rozkladající se materiál je ideální potravou pro žížaly. Žížaly nemají zuby, aby si mohli něco sami ukousnout. A tak čekají, až bakterie rozloží části toho materiálu, pak ji okamžitě i s těmi bakteriemi pojídají, olizují a materiál nám tak zůstává čistý a nezapáchá. V trávicí trubici žížal nám bakterie, enzymy a mikroorganismy formují materiál do porézní humusové struktury, ve které jsou uloženy živiny a stopové prvky, které jako hovínka se dostaví z žížaly ven a tak je tvořen náš vermikompost. A na tomto principu funguje i komposter Urbalife, který je vyvinut a vyráběn v České republice a ve kterém kompostujeme také u nás v kanceláři. A můžeme se podívat, jak to dělají jinde. Tak právě se nacházíme ve sklepě, kde mám umístěný ten vermikompostér, který jsem s kamarády zhruba před 6 své pomocí vyrobila. Chtěli jsme, aby byl především funkční, což se nám podařilo, protože za těch 6 let, co nepřetržitě funguje, tak jsme neudělali žádnou změnu v jeho technickém provedení a vyrobili jsme ho vlastně s nulovými náklady. Našli jsme ten plechový kus nábytku, který má dvířka, kde je umístěn kýbl na odtok žížalího čaje. Tahle horní stěna je tady pod tou pneumatikou nálevkovitě prohnutá, takže ta voda stejká jedním bodem. A na to jsou umístěny tyhle 2 pneumatiky, které jsme zdarma dostali v pneuservisu. Každá ta pneumatika má ze spodu nastřelenou síťku, která umožňuje volný pohyb žížal z jedné pneumatiky do druhé. A tady ten poklop, ten jsme taky někde našli. Výhoda toho vermikompostéru je ta, že je větší než vermikompostéry, které bývají na trhu, takže bohatě stačí pro 5člennou rodinu. Vlastně dáváme do toho všechny zbytky z domácnosti, takže šrupky od zeleniny, kávovou sedinu, čaj, zároveň i listy a stonky z pokojových rostlin, a nebo z rostlin, který pěstujeme na terase, kde se taky ten výsledný kompost používá. Tady tohle je, abyste viděli na ukázku, přesátý vermikompost, který vznikne zhruba za 5-6 měsíců. Ahoj, já jsem Soňa a s přáteli na bytě vermikompostujeme už 3 roky. Vermikomposter máme na chodbě a největší množství bioodpadu nám vzniká při odšťavňování. Odšťavňujeme docela často a vlastně ten materiál je pro vermikompostování skvělý, protože je hodně drobný a žížaly i ostatní mikroorganismy ho rychle rozloží. Díky tomu nám vzniká hodně kompostu, ale i žížalího čaje, kterýho máme tolik, že jsme se rozhodli založit facebookovou stránku Warm Tea, kde čaj zdarma nabízíme. Tím, že máme biomateriálu opravdu hodně a žížaly ho nestíhají nebo ani nemají šanci v takovém měřítku rozložit, tak jsme se rozhodli se spolubydlícími, že si pořídíme navíc i hnědou popelnici od města Prahy a jsme s tím hodně spokojení. Popelnice se vyváží jednou za 14 dní a maximálně to pokryje vlastně ty naše přebytky. Tak doufám, že vermikompostování pro vás bylo inspirující a tak se příště podíváme na zásady vermikompostování a na různý rizika, které můžou vzniknout a na založení vermikompostéru. Kompostujte!